si myslím, že je to sociální péče je oblast, kterou čeká velká reforma, revize. Myslím si, že jsme na prahu velké celospolečenské diskuze o základních hodnotách, na kterých stojí vůbec model evropského sociálního zabezpečení, věci jako solidarita mezigenerační, solidarita bohatších s chudšími. Čelíme situaci, kdy najednou se potýkáme s omezenějším množstvím zdrojů, zejména finančních, a sociální služby jsou jedním z těch výsledků hluboké a velké míry solidarity. A myslím si, že se otvírá ta debata, jaká je ta přijatelná, snesitelná míra solidarity třeba mezi generacemi i v souvislosti se stárnutím populace. Problémy, se kterými se potkáme v naší praxi, bych rozdělil možná na tři oblasti. Jedna z nich je ta ekonomická, pochopitelně. Mluvit o tom, že je málo peněz, by bylo zbytečné. Spíš je možná někdy otázka toho, že se potkáváme se situací, že lidé jsou připravenější přebírat odpovědnost například za situaci svých rodičů ve stáří. A mám za to, že ten systém, tak jak je nastaven v současné době, tohle to dost dobře neumožňuje. Takže vy, když můžete a chcete, tak v plném souladu například se zákonem o sociálních službách vlastně dneska tu odpovědnost sám za sebe přebíráte jenom těžko kvůli cenovým stropům, úhradovým mechanismům a tak dále. Druhá oblast témat, problémů, se kterými se potýkáme, tak je otázka očekávání lidí, kteří si zvykli žít, a zvykli jsme si to i my, žít v relativně vysokém životním komfortu, a najednou narážíme na situaci, která nám říká, ta úroveň očekávaná možná nebude dostupná pro všechny. A my přeci jenom, aspoň já za sebe to můžu říct, stále ještě vnímám společnost jako relativně rovnou, rovnostářskou. A najednou se dostáváme do situace, že máme rozhodovat, pro koho bude nějaká služba dostupná a pro koho ne. Takže tohle to možná etické rozhodování, tak to je velký oříšek, se kterým se setkáváme. A třetí věc, kterou vnímám jako velkou výzvu, tak je, že ta složitost celého systému, ať už v oblasti zdravotní nebo sociální péče, tak vyžaduje mnohem kvalifikovanější a odbornější zákazníky. Takže aby člověk mohl opravdu využít ten systém, tak ho musí znát, musí se v něm orientovat. A to znamená specifickou odbornost. Tak já bych řekl, to otázka, která je, jak jsme spokojeni občas se službami našich dodavatelů. My si dodavatele vybíráme podle toho, abychom mohli být spokojeni s jejich službami, protože trápit se a být nespokojen s dodavatelem kvůli tomu, že špatně dodává, tak někdy to může být výrazně cenová úspora, ale to si člověk musí zvážit. Je to stejné, jako když létá letadlem, tak jsou destinace, kam je možné létat s nízkorozpočtovým přepravcem, a pak jsou destinace, kam bych s nízkorozpočtovým přepravcem létal s velkou opatrností. Ale takže dodavatele se snažíme vybírat podle toho, abychom byli spokojeni s tím, co nám dodávají, za jakou cenu nám dodávají, a nejenom ten výrobek samotný, ale možná i často soubor služeb, servisu, který je spojen s tím. I když jsou to třeba spotřební věci, spotřební výrobky, tak to, že dostanete věci ve správný čas na správné místo, tak je obrovská úleva. Práce se seniory, práce v sociálních službách, tak mě přináší dvě základní věci. Jedna z nich je, že se mám příležitost potkat s neuvěřitelnými lidmi. Já někdy používám označení, že to jsou každý hrdina svého životního příběhu. A každý z lidí, se kterými jsem se potkal a byli našimi klienty, tak opravdu byl svým způsobem hrdinou, protože vychoval děti, nemluvě o těch, kteří byli hrdinové i v takovém tom objektivním pojetí jako váleční veteráni a podobně. A druhá věc, díky tomu, že velká část našeho fungování je postavena na spolupráci s dárci a podporovateli, tak mám příležitost se potkat s úžasnými lidmi, ať už jsou to dárci nebo dobrovolníci, kteří se rozhodnou o své vlastní vůli vzít buď svůj čas nebo svoje peníze nebo něco, co mají, a darovat to ve prospěch někoho druhého. A to je obrovsky obohacující zážitek.